Vypadá dobře. To se zvědavej. A našel čtyři kočky. Hi-ha! Hi-ha! Kde? Hi-ha! Je tady! Už se objevuje! Hi-ha! Ale tady! Tady! Hi-ha! Hi-ha! Hi! Jo, to je ono! Jo, Arce! No tak, Arce, to zvládneš! No tak, Arce, pohni se! Používej nohy! No tak, pohni ho! Arce! No tak, Arte! Vstávej! Na ně! Unout! Dodaj ho. Čas se vzít. Dodaj ho. Dokonalé vítězství. Tvá duše patří mně.